Maduro mluví příliš a Trump odhaluje socialistický skandál. Policie vtrhla do sídla PSOE v Madridu a otevřela krizi, která zasahuje samotné srdce socialistické vlády Pedra Sancheze. Zatímco Nicolás Maduro v americké vazbě se stal největším trnem v oku evropské levice. Ve čtvrtek 28. května 2026 případ nabral na síle, protože nejde jen o místní skandál ve Španělsku. Vyšetřování zahrnuje dokumenty vládní strany, bývalé spojence Sancheze, vyšetřované rodinné příslušníky a politické spojení, které vede přes Venezuelu. Donald Trump se v této hře objevuje, protože to byla americká vláda, která sesadila Madura a dala Washingtonu do rukou muže, který zná zákulisí laskavosti, kontakty a cesty vlivu. Co Maduro ví? Proč se Sanchez stal terčem? Jak z této události udělá Donald Trump bitvu? Je to úder proti evropskému socialismu. Vše ti hned vysvětlím. Pokud máš rád takovýto přímý a bezokecávací obsah, zvaž odběr, protože tady taková videa najdeš každý den. Akce proběhla v ústředí PSOE na ulici Ferraz v Madridu na příkaz španělské justice. Agenti hledali dokumenty a elektronické soubory v rámci vyšetřování údajných manipulací za účelem ovlivnění procesů spojených se stranou a okolím vlády. Vyšetřování se soustředí na jména ze socialistické struktury a podezření na úplatek, nevhodné chování, navádění k falešné výpovědi a zločineckou organizaci. Sanchez se snažil tvářit, že je vše normální. Řekl, že strana spolupracuje se soudy a odmítl předčasné volby. Obraz policie uvnitř sídla socialistů už ukázal rozsah škod. Jméno Pedra Sancheze se stalo zranitelnějším, protože krize se neobjevila izolovaně. Jeho manželka Begonia Gómezová čelí vyšetřování kvůli podezření z korupce, obchodování s vlivem a zneužití veřejných prostředků. Jeho bratr David de Sanchez bude rovněž souzen kvůli podezřením souvisejícím s veřejnou funkcí v Extremaduře. Bývalí spojenci vlády, jako José Luis Ábalos a Santos Cerdá, se objevují v případech souvisejících se smlouvami, provizemi a veřejnými penězi. Španělská opozice požaduje odstoupení premiéra, protože se vyšetřování přesunulo z periferie do samotného politického jádra, které drží vládu. Nejcitlivější část pochází od José Luise Rodrígueze Zapatera, bývalého socialistického premiéra Španělska. Začal být vyšetřován Národním soudem kvůli údajnému obchodování s vlivem při záchraně letecké společnosti Plus Ultra, která během pandemie obdržela 53 milionů eur. Společnost měla vazby na venezuelské podnikatele a tento fakt postavil Caracas do středu krize v Madridu. Zapatero odmítá pochybení a tvrdí, že jednal podle zákona. Ale politická otázka zůstala nezodpovězena. Proč společnost s venezuelskými vazbami dostala tolik veřejných peněz? Maduro je vnímán jako součást této historie, protože Venezuela byla evropskými levicovými kruhy vždy považována za spojence proti Washingtonu. Nyní je bývalý šéf venezuelského režimu v rukou Spojených států. Po lednovém zadržení získala americká justice přístup k osobě znalé mechanismu chavismu, jeho prostředníků a podvodníků. Státy této velikosti nepadají sami od sebe. Nese s sebou spisy, jména, vzpomínky a strach. Donald Trump mění kalkul, protože proměňuje Madura ve zdroj tlaku proti jakékoliv zahraniční síti, která s režimem obchodovala, chránila ho nebo podléhala jeho vlivu. Pokud Washington skříží venezuelské dokumenty se smlouvami, záchranami, lobbysty a politickými kontakty v Evropě, španělská levice může čelit obrovské krizi. Než jen jako případ domácí korupce. Dříve Maduro vyzýval Spojené státy z Caracasu, nyní závisí na americké justici. Tento detail děsí každého, kdo měl spojení s chavismem. Spojení mezi Madurem, Plus Ultra a španělským socialismem je výbušné, protože spojuje 3 prvky, kterým voliči rychle rozumí. Veřejné peníze, politický vliv a Venezuela. Sanchezova vláda už čelí poškození pověsti kvůli pandemickým smlouvám, podezřením vůči příbuzným a významným jménům ze PSOE. Objevení venezuelské stopy u Zapatera posouvá případ z technické roviny do politické roviny. Otázka není jen, zda došlo ke zločinu. Otázka zní, kdo otevřel dveře, kdo požádal o laskavost, kdo schválil peníze a kdo měl prospěch z ochrany. Vstup policie do sídla PSOE odhalil křehkost socialistického narrativu. Po léta se evropská levice snažila prezentovat jako morální strážce demokracie a konzervativce považovala za hrozbu.
Nyní musí španělská vládní strana vysvětlit dokumenty zabavené agenty, vyšetřovaní spojenci a bývalý premiér spojovaný se záchrannou operací, která je podezřelá. Mezitím má Trump jednu výhodu, kterou evropská levice nedokáže ovládnout. Maduro je mimo dosah Caracasu. Jakákoliv užitečná informace o penězích, spojencích, prostřednících nebo venezuelském vlivu se může stát nástrojem diplomatického a soudního tlaku. I bez veřejného udání samotná možnost, že Maduro promluví příliš, už děsí ty, kteří měli politické nebo ekonomické vztahy s režimem. Odtud pramení panika. Pád Madura neskončil ve Venezuele. Může otevřít cestu i v Evropě. Krize také ukazuje další krok Evropské unie. Kontrolu digitálního narrativu. Akt o digitálních službách byl představen jako boj proti dezinformacím. Ale konzervativci v ní vidí cestu k tlaku na platformy a omezení dosahu nezávislých hlasů. V Německu regulátoři zvažují, jak zvýšit prostor pro důvěryhodná média na sociálních sítích. Nepříjemná otázka zní, kdo vybírá tato média. Když vlády a regulátoři rozhodují, kdo si zaslouží dosah, veřejná debata se stává řízenou. V Belgii případ Drise van Langenhoveho posílil toto varování mezi evropskou pravicí. Byl odsouzen za nenávistné projevy po svém projevu o masové migraci a sociálních problémech. Bodem, který vyvolal reakci, bylo přesvědčení, že údaje a statistiky, i když jsou přijaty jako základ projevu, mohou být považovány za trestný čin v závislosti na způsobu jejich prezentace. Pro konzervativce tento případ ukazuje, že část Evropy nechce jen trestat lež, ale i kontrolovat, jak se určité skutečnosti dostávají na veřejnost. Pokud Washington zveřejní nové informace z dopadení Madura, skandál dále izoluje Madrid a postaví evropský socialismus před otázku, které se léta vyhýbal. Jak daleko sahaly vazby na chavismus? Okamžitý vývoj je nyní v rukou španělské justice a amerických vyšetřovatelů. Washington rozhodne, co může nebo nemůže zveřejnit o Madurovi, jeho zahraničních vztazích a finančních tocích venezuelského režimu. Pro Trumpa každá nová informace proti Madurovi zasahuje také politické spojence, kteří pomáhali chránit jeho image v zahraničí. Pro Sancheze každá nová stránka tohoto případu přibližuje vládu k těžké volbě, odolávat pod podezřením nebo čelit volbám dříve, než skandál naroste. Jsem Milson Alves, global internacionalista a mým cílem je vás každý den pravdivě informovat. Odkazy na zprávy najdete v popisu videa. Dejte like, odebírejte kanál a podívejte se do komentářů, abyste se ještě víc zapojili do komunity Milsona Alvese.